Čau lidi, u dnešního videa tady Domis a dneska si tady zahráme Emergency MDN. Tak jdeme rovnou. A byl bych rád, kdyby si na tenhle kanál dal Dám si tady bas, dám si tady šichtu za... Si tady dám šichtu za autobusáka. Takže dáme ús a dáme spawn. Tak a jdeme jezdit na šichty. Tak, jednu zastávku máme s hotovou. Tak jdeme rovnou na další. Tak. A jedeme. Vezmu to zkrátkou, protože nechci. Jde červená. Vezmu trošku větší zkrátkou. Tak a nikdo neví, že jsem. Vzal takovou malinkou zkrátku. Tak. A jedeme. Jdeme nějakým červeným autobusem, nevím jaké značky, ale jsme bez dveří. Tak, zabrzdím a jedeme na další zastávku. Tak rychle jedu. A jedeme na další zastávku. Jsme vydělali 252 korun. Tak a jdeme dál. Jsem to trošku nabourala. Teď právě kdybych ten autobus krádl, ty krása. Tak rychle jedu. Co děláš, more? Tak zastavím na téhle zastávce. A jedu na další zastávku. Ale fakt já se chovám, jak kdybych ten autobus kradl. Tak tady musím stihnout. Jedu. Jedeme. Ach jo. Já fakt neumím řídit. Škoda, že v téhle hře si že bych si musel udělat autoškolu. To bylo dobrý. Jo, já to přejíždím pokaždé. Tak. Koukej, teď to takhle rozpálím. Takhle zastavím. Hop. A jdeme na další zastávku. Tady jsou hasiči a policajt.
Tak, jedu rychle. Jedu. Podívám se něco. Tak jedeme. Můj úkol je se stihnout dostat do 10 minut na depo. Takže jedeme. No to tudme. Jsme kousek od banky. To znamená, že už jsme na cestě zpátky. Stavíme a pokračujeme v jízdě. Tak, jedeme. Tak jenom musíme započít. Tady ty semafory. Už vypadly oboje dveře. Páni policajti. Kam? No se tady. Vy jste fakt zlobí. Vy fakt jako neumíte říct, jo? Jsme to tímhle směrem. A jedu. Musíme počkat. Tak nemastíme ani. To vezmu zkrátkou. Tak. Jenom tady musíme zastavit. Tak. Kolik máme penízku? Ještě bych dal jednu zastávku a ukončil bych tohle video. Takže rychle dojedeme na tu zastávku. Šplůník. Tak a jedeme. Tohle nepočítám jako zastávku, ale tohle počítám jako to. Kámo. Tak a to je konec tohohle videa, mějte se krásně a zatím